přátelé, kamarádi, milovníci teraristiky, herpetologie a přírody. Já vás vítám u dalšího dílu našeho povídání o teraristice. A co bude naším tématem? Dneska si budeme povídat o krmení hadů. A možná to pro někoho bude překvapivé, ale hadi se krmí mimo jiné hlodavci. Ano, je to tak. A to znamená, že dnešní díl by nemusel být příjemný úplně pro ty z vás, kteří hlodavce mají nadevše rádi, já třeba hlodavce mám rád také, ale musíme pochopit jednu věc, že ne každý had přijímá třeba mraženou potravu. A skvělým příkladem jsou třeba i třeba chřestýšovci. Třeba já tady chovám Trimeresurus a Trigonocephalus, což je česky řečeno chřestýšovec srílanský, cejlonský. No a tento chřestýšovec, pokud nějakým způsobem ho nebude motivovat pohybem toho zvířete, toho krmného zvířete, tak ho to moc zajímat nebude. To znamená, to, co se nehýbe, ho vůbec nezajímá. Platí to pro velkou část dalších plazů a obojživelníků a bohužel někteří vám právě to mražené žrádlo žrát nebudou. Proto tedy krmíme i živými myškami, holátky a jak jsem říkal, nemusí to být příjemné, ale doufám, že to pochopíte. Dnešními figuranty budou zmije růžkaté, latinsky Vipera amodites. Jsou to krásní hadi, takové spíš menší nebo středního vzrůstu, jsou to štíhlí hadi a typickým znakem tohoto hada je takový růžek na činichu, takže na čumáku. Takže tento had bude dnešním figurantem. Pokud byste chtěli chovat tyto hady, tak samozřejmě můžete, akorát musíte nahlásit jejich chov na krajskou veterinární správu. Musí se to nahlásit před započetím toho chovu a pokud vlastně všechno splníte, přijde se na vás podívat někdo z krajské hygienické správy, já jsem tady měl také dvě úžasné paní, které zkontrolovaly chov, terárka, jak to vypadá, jaký mají ubikace, jaký ochranné pomůcky používám. No a když to všechno klapne, zaplatíte nějaký poplatek a můžete chovat i tyto hady. Důvodem, proč potřebujete toto povolení, tak je to, že zmije růžkaté jsou jedovaté a na ně právě se toto vztahuje. Ale už k samotnému krmení. Já chovám zmije růžkaté v páru, máme tedy společně, a proto vždycky, když jedu krmit, tak je raději z toho terárka vyndávám, tedy alespoň jednoho jedince. Je to z důvodu bezpečnosti a i toho, že vlastně minimalizujeme nějaké riziko v tom, že by si třeba hadi vybrali stejnou potravu. Tam by potom mohl být trošku problém, takže raději ty hady vyndávám, tedy alespoň jednoho z nich. Pro manipulaci s jedovatými zvířaty je potřeba používat ochranné prostředky. V drtivé většině, troufám si říct absolutně vlastně v té největší příčině, je chyba vždy na chovateli nebo na tom, kdo s tím zvířatem manipuluje. Protože nějaké kousnutí, které opravdu je poměrně zřídkavé, tak vlastně je způsobeno nějakým vystresováním toho zvířete. To znamená, že nečeká, že ho budeme brát, anebo máme třeba ruce od myší a podobně, takže ten had si potom splete tu potravu s naší rukou. Takže proto je velice důležité k těm zvířatům přistupovat velice pohodově, v klidu, aby o nás věděli. A také musíme používat ty ochranné prostředky. Jedním z ochranných prostředků, které použijete nejen doma, ale třeba v terénu, když chodíte třeba nějaký herping, to jsou tyto rukavice, které mají tu výhodu, že jsou poměrně těžko prokousnutelné. Takže ty je vhodné používat třeba právě pro manipulaci s jedovatými hady. Další pomůckou, která je velice důležitá, tak je háček. To je jaký ten náš obyčejný háček, který prodáváme z nějakých, myslím, 79 Kč nebo kolik, taková základní varianta. Ale co já třeba u těch amoditech používám, tak je právě tady ten sestavitelný, respektive vysouvací háček, teleskopický, který si přizpůsobíte na vzdálenost, kterou vy potřebujete, na délku, která je pro vás vhodná. Já ho používám velice rád z toho důvodu, protože, jak si ukážeme v teráriu, tak já se snažím, aby ta terária vždycky vypadala nějakým způsobem hezky, a nejen pro moje oko, ale aby se ta zvířata v něm dobře cítila. Znamená to potom, že tam mám hodně dekorací, kořenů, kamenů, kde se ty zvířata můžou schovat.
a tím pádem s velkým hákem bych se tam moc nedostal. Takže používám tento menší háček a vždycky toho hada nějakým způsobem se mi podaří najít. Takže velice dobrá varianta, která je právě vhodná tím, že se dá třeba dát i do kapsy a nezabírá tolik místa, i třeba když někam cestujete do zahraničí. Tak jo, jdeme na to. Vezmu si ochranné prostředky. Aby to vypadalo velice dobře na kameru. A jdeme chytat toho hada. Podmínkou pro chov jedovatých hadů je i opatření terária zámkem. Jak vidíte, nemám tady originál zámek RepiPlanet, což se ale brzo změní. Takže odemnám zámek. Terárium si otevřu. Nasadím ochranné pomůcky. A vyberu si jedince, kterého chci z terária vyndat. Tak vidíte, že někdy si musíme trošku pomoci. Tak, teď už to krásně půjde. Ups. Tak, toto je krásný sameček z měru škaté. Tak, hada umístíme zvlášť do faunaboxu. Samička je velmi zvědavá a už ví, že se bude něco dít. Hady máme oddělené a můžeme pokračovat v krmení. Moc nechápu, proč jsem si dal tu čepici. Protože za prvý nevypadá to ani moc dobře a za druhý je v tom hrozné vedro. Takže si trošku odložím. Vše máme připravené. Hady máme oddělené a můžeme jít na krmení. Opět si všimněte, že používám veškeré bezpečnostní opatření. To znamená, mám rukavici a mám dlouhou pinzetu. Dneska budeme krmit mraženou potravou. Jdeme na to. Já se pokusím teďka moc toho hada nerušit. A viděli jste sami, že stačilo tam tu myšku vložit a mírně s ní zahýbat. A to byl vlastně impuls pro zmii ruškatou, aby začala lovit. Kdyby to byla živá myška, tak by vlastně došlo k uštknutí a ta myška by během opravdu poměrně krátké doby, protože to je to malý tvor, lehký tvor, jed zmii ruškaté je poměrně silný, takže by došlo během pár minut vlastně k smrti této myši. Teď budeme pozorovat, co ona vlastně bude postupně dělat. Možná, že ji budu trošku rušit tím, že mám otevřeno. Takže uvidíme, jestli ano nebo ne. Kdyby se jednalo tedy o původně živou myšku, tak had by většinou čekal, než ta myška zemře a teprve potom by ji pozřel. Drtivé většině dochází k konzumaci myší od hlavy. Je to pro hada mnohem snazší a kdyby to bylo obráceně, mohl by být třeba problém u noh, kdyby se mohli trošku spříčit v tlamě, že by to bylo náročnější, ale toto je absolutně ideální varianta. Při výběru potravy také je potřeba řešit velikost té potravy. U malých mláďat, jednodušeně řečeno, podáváme malá holátka, případně špeky. A tady u těchto dospělejších, nebo vlastně úplně dospělých zvířat, můžeme podat už dospělou velkou myš.
Tato samička má zhruba nějakých 80 cm, už je tady relativně velká a to krmení většinou probíhá tak jednou za 14 dní až za 3 týdny. Podávám podle velikosti buď to jednu nebo dvě myšky. Při krmení hada moc nerušíme. A mohlo by dojít i k tomu, že by třeba potom částečně spolknutou potravu i třeba vrátil zpět. Takže na to pozor. Zmije se nám trošku schovala, takže jsme zmínili úhel snímání, ale vidíme, jak krásně a rychle dochází ke konzumaci této myšky. No a za chvíli bude hotovo. A to by bylo pro dnešek všechno. Já moc děkuju za pozornost, bylo mi s vámi opět skvěle. A kdybyste chtěli, můžete nás sledovat na Facebooku, Instagramu, na YouTube, jak se krásně česky říká, nebo spíš YouTube, ale to mi přijde jako divný, takový holčičí, takže radši na YouTube. A budu se těšit na další video. Takže mějte se hezky a zase někdy na viděnou. Ahoj!